nemyslel jsem, že ten můj vlak bude mít nějaké zpoždění, že jsem tak šikovně přijedu, aby to mělo napojení na další vlak a ono nic. Dovolte, abych se představil. Mé jméno je Adolf, Adolf Hitler. Jaké jméno? Takové hutné, jak dvě rány s sekerou do týla. Bouka, bouk, já jsem Josef a říkají mi Soso a příjmení Stalin. Nejste doufám žít. Já? Ne, proč? Nevím. Já jsem tady absolutně bez předsudků. Je moc hezká bábovka. No pak jí pekl. Ty. Ne, to přinesíte. Před chvilkou. Kdo pak to přinesl? Pekaři odnesec. Jako takhle. Adolfe, proč my dva se vždycky milujeme jenom po tmě? Nelíbím se ti. Ty zlékneš mne! Já zléknu tebe! A splodíme dítě, jaké jsi mě neviděl! Potom se nad nás vznese letadlo! A my už sedneme do spuštěných křesel a budeme vytaženi do otvoru v podlaze tohoto letadla, které se pak za námi zavře. Během toho už jsem toho udělal dost. A vděk, šach! Nikdo za mnou nepřijde. I stydí, že se mu ta ruka kle. No, já jsem si všiml. Jako shaker. Jako kdyby pořád míchal ty koktejly. Tohle ale, to je jenom opravdu mezi námi, milá slečno, to mi musíte slíbit. Jsem ho viděla, šel po chodbě, tu ruku za zády, jako vždycky ona se mu třepala. A vojáci prý... Pozor, barmande! A co ten váš, teda fešák to on je, očima by utáhl každou, ale s tou spotvořenou nohou. Dělá on s tím něco, vždyť jak čert s kopytem. To je něco jiného, milá slečno, víte to? To se dá léčit jenom operativně. Transplantací. Trans? Je, paní Keplsová, no vždyť je válka, no to máte nohou, že by si člověk mohl vyhýbrat. No, stačí dát do lazaretu echo, ať vám pošlou první pořád, no ale zdravou, tomu přišijou a bude běhat jako ten boxer, jak se jmenuje. Šmely! Šmely, no, takhle jak pajdavej koc. No, mě to neříkají. Volám svoje vojku, třeba volám Marně! To je hlas volajícího, napoušti ho, jenže nic! A tak volá na druhou stranu, zase nic! Celý život jsem obětoval a zasvětil naši věci a nic! Celý ten evropský myšlink mi sedl na bedra. Rajtuje na mých ramenou. Drtí mi hlavu v kleštích a nikdo si toho nevšímá! Čechti se veselí! Tancují na palubě Titaniku a pod náma oheň! Čeho lávám! Tory!
Zpaďte se. Blablabla. Spolu jsme bojovali, spolu zemřeme. Najdou nás tady v jednom šiku, jako jsem hlada. Kluci z naší uličky, pojďte zas mezi nás. Zahrajem si kuličky, zalupačíme zas. Dobře jsem udělal, že jsem se sem přestěhoval. Je tady veselý, počasí je příjemnější, moře teplejší. I ruka se mi tady přestala klepat. Dobré je to. Život je krásný. Na sleben i šer.